Nezaměstnanost v prosinci byla vykázána jako nejlepší od roku 2008. V meziročním srovnání bylo zaměstnáno 72 tisíc lidí více a jak ukazují tedy aktuální listopadová data, Česká republika měla v listopadu loňského roku nadále nejnižší nezaměstnanost v rámci Evropské unie. Já doufám, že ten pozitivní vývoj v oblasti zaměstnanosti se přenese i do roku 2017 a tyto velmi dobré parametry si udržíme i v letošním roce. Vláda dnes zahájila své jednání tím, že jsme přijali prohlášení vlády České republiky k 40. výročí zveřejnění Charty 77. Když před 40 lety, bylo to 6. ledna roku 1977, bylo zveřejněno prohlášení Charty 77, tak si zřejmě jenom málo kdo uvědomoval, jak historický význam tato občanská iniciativa bude mít pro obnovu demokracie v České republice. Signatáři Charty 77 se tehdy nenechali odradit tvrdými represemi režimu, nenechali se odradit kampaněmi, které proti ním tehdy byly vedeny a vytrvali ve svém úsilí o obnovu respektu k lidským právům a o demokracie až do pádu normalizačního režimu v roce 1989. Vláda České republiky dnes přijala prohlášení, ve kterém jsme ocenili odvahu chartistů, jejich odvahu vyjádřit občanský postoj, jejich schopnost postavit se za respektování práv spoluobčanů a přihlásili jsme se tímto prohlášením k tradici zápasu o demokracii, k tradici zápasu Charty 77 o naplňování občanských a lidských práv v naší zemi. Pokud jde o další témata, kterým jsme dnes se jako vláda věnovali, já jsem velice rád, že po opakovaném přerušení projednávání byl dnes schválen projekt Restart, to znamená strategický rámec hospodářské restrukturalizace Moravskoslezského, Ústeckého a Karlovarského kraje. Paní ministryně Šlechtová by do května letošního roku měla do vlády předložit už konkrétní akční plán. Já se slibuji od tohoto dokumentu, že budou připravena a postupně realizována, také profinancována konkrétní opatření, která zlepší situaci v oblasti zaměstnanosti, v oblasti kvality vzdělávání v těchto třech regionech, ale také zlepší situaci v oblasti kvality životního prostředí. Takže důležitý krok byl učiněn a chci poděkovat všem, kdo se podíleli na zpracování tohoto strategického dokumentu pro další rozvoj tří regionů Moravskoslezského, Ústeckého, Karlovarského kraje, tří regionů, které v minulosti byly velmi silně zasaženy, zejména těžbou uhlí a těžkým průmyslem a z toho zásahu se ani 26 let po roce 89 ještě plně nespamatovali a i naše vláda cítí potřebu těmto regionům pomoci. Téma, které dnes také vláda diskutovala, se týkala přípravy tendru na provoz mýtného systému po roce 2019. Ministr dopravy dnes předložil analýzu, která se týkala rozsahu pozemních komunikací, které by v rámci toho provozu mýtného systému měly být po roce 2019 zpoplatněny. Jedná se o návrh, který zahrnuje zhruba dalších 900 kilometrů týkajících se silnic první třídy. Já jsem dnes požádal na základě této analýzy, kterou pro ministerstvo dopravy zpracoval jeho poradce, ministra dopravy, aby intenzivně komunikoval s asociací krajů, aby intenzivně komunikoval se svazem měst a obcí, tak aby do doby, než vláda dostane ty konkrétní parametry vyhlášení tendru, bylo dosaženo maximálního porozumění s jednotlivými regiony a městy. Máme problém, v České republice je celá řada komunikací, které slouží jako objízdné trasy pro kamiony, pokud se chtějí vyhnout dálnicím, které jsou spoplatněny. Je tady celá řada silnic první třídy, ale bohužel některých silnic druhé třídy, které jsou zatíženy velmi intenzivní dopravou a určitě je v zájmu všech, aby nová soutěž, technologicky neutrální výběrové řízení, které má ambici ještě vypsat tato vláda, tak umožnilo do budoucna rozvoj mýtného systému, který bude postihovat
a vlastně bude zahrnovat všechny komunikace, které jsou zatíženy intenzivní nákladní dopravou v České republice. Takže byl bych rád, kdyby nyní ministr dopravy závěry této analýzy velmi intenzivně komunikoval s jednotlivými kraji, s obcemi a městy, kterých se to dotýká, tak aby bylo dosaženo maximální shody. Co se týče materiálu o průmyslových zónách, byl na vládě již po třetí. Měli jsme nejednoduchou debatu s ministrem zemědělství. Nakonec jsme se dohodli na tom, že budou schváleny tři průmyslové zóny, které budou mít prioritu. Je to CHEP 2, Moravské Budějovice a Veselí nad Moravou. V zásobníku budou další dvě průmyslové zóny. Není to úplně přesně to, co jsem původně očekával, ale jsem rád, že se podařilo alespoň dojít k tomuto posunu u těch zón, kde není žádný důvod, proč by neměly být rozvíjeny. Samozřejmě je to pouze první krok, protože toto je jakési vyjádření vůle, že bude pokračováno v přípravě těchto zón. Druhým krokem musí být ještě schválení rozpočtu na vybudování těchto zón, ale jsme již blíže k tomu cíli po tomto rozhodnutí vlády. Druhým bodem je program Restart, který předložilo Ministerstvo pro místní rozvoj, kde ovšem důležitou úlohu bude hrát vládní zmocněnec, který je přičleněn k Ministerstvu průmyslu a obchodu, respektive k CzechInvestu, který bude pracovat na akčních plánech, které by měly vést k tomu, že strukturálně postižené regiony se dostanou ze svých problémů a postupně se budou zabývat něčím úplně jiným, než je těžba uhlí, těžký průmysl. Ale samozřejmě ten proces bude dlouhodobý a je třeba i asistent centrální vlády.